Dobrý den, v tomto videoprůvodci se podíváme na to, jak se pracuje se seznamy adres. Klikněte si na kartu odběratele a jak se můžete podívat zde vlevo, existují dvě možnosti, jak přidat nové odběratele do systému. A to ručně, ve chvíli, kdy chcete přidat pouze jednoho uživatele s tím, že údaje o něm budete vypisovat ručně. Druhou možností je import z aplikace Excel, což využijete v případě, že budete nahrávat více adres najednou. Nejdříve klikneme na možnost přidat ručně, abychom se podívali, jaké údaje u uživatele můžeme vyplnit. Zde vidíte například pole e-mail, telefon mobil, jméno, firma a tak dále. Pole aktuální stav je nastaveno automaticky a bude nám určovat, zda je uživatel aktivním či neaktivním odběratelem našich mailů. Pojďme se podívat, jak si můžeme vytvořit tato pole vzhledem k tomu, že každá firma u svých uživatelů sleduje jiné údaje. S těmito poli budete pracovat i v případě druhé možnosti nahrávání uživatelů do systému, a to prostřednictvím importu z Excelu. Nyní si ukážeme, jak takový import z Excelu vypadá. Otevřeme si soubor, ve kterém vidíme adresy, které chceme importovat do systému. Je zde 7 sloupců: firma, e-shop, pobočka, prodejce, telefon, jméno, e-mail. Pokud se podíváme na pole, které máme v systému zatím vložena, tak zde máme e-mail, telefon, jméno, firmu, prodejce i pobočku, ale pole e-shop nám zde chybí. Je důležité toto pole doplnit do systému ještě před importem tabulky z Excelu. V našem případě vytvoříme tedy pole e-shop, které se zde zatím nenachází. Jděte do karty Hlavní stránka a klikněte na možnost Správa polí. Zde vytváříte nová pole a také zde máte vysvětlené jednotlivé typy polí a co znamenají. Zde vložte název pole, v našem případě tedy e-shop. Zde zvolíme také typ pole. Pro naše účely nám bude vyhovovat text, protože tento typ pole nejlépe odpovídá tomu, co od daného pole očekáváme. Sloupec, příklad hodnoty, můžete či nemusíte vyplňovat. Nakonec vše potvrdíme kliknutím na ikonu Vložit. Nyní máme pole e-shop vloženo a můžeme přejít k samotnému importu z Excelu. Jdeme do karty odběratele a vlevo v liště klikneme na Import z Excelu. Objeví se nám tabulka, ve které kliknete na oranžovou ikonu Upload file, tedy nahrát soubor. Mějte označenou možnost automatická detekce jmen polí, což znamená, že pokud se sloupce v excelovském souboru jmenují shodně jako v systému, pak se automaticky přiřadí k jednotlivým názvům sloupců. Vybereme soubor, který chceme nahrát. Pokud by se vám některé z polí automaticky nepřiřadilo, nebo jeho název neodpovídal tomu, co se ve sloupci nachází, stačí rozkliknout možnosti a zvolit správný název pole. Předtím, než potvrdíte vložení dat, řádně si prostudujte uvedené možnosti, jestli chcete v případě již existující adresy v systému, aby data s ní spojená byla nebo nebyla aktualizována. Dále, do jakého seznamu by měla být data importována, obecný, nový nebo existující. Velmi důležité je, pokud soubor obsahuje odběratele, který byl v minulosti ze systému odstraněn, a jestli chcete nebo nechcete ho navrátit mezi aktivní odběratele vašich e-mailů. Doporučujeme seznamy adres nikdy nemazat, protože obsahují propojení na odeslané zprávy. Dobrým tipem je, pokud víte, že některý seznam nebudete již potřebovat, tak si ho přejmenujte, vložte k němu například nepoužívat. Výběr potvrdíte kliknutím na Vložit data. To, že seznam byl skutečně vložen, si ověříme na kartě odběratele v levé liště Seznamy adres. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte nás kontaktovat.